vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to bylo před chvilkou mazané kosovrak, které máte, a letačko bude hyperaktivní holčička. To je taky dobrý film. Dobré je to. Je, zase reklama. Nic, co v životě děláme, neděláme sami. Tak třeba John Walker sebere odvahu a vydá se... Co mám dělat? To je strašná nuda. Postav se na balkon a když uvidíš někoho v černém, dám ti 10 korun. Dobře, tati. Tati, vidím paní v černém oblečení. Dobře, máš u mě 10 korun. Tati, vidím pána v černém oblečení. Dobře, máš u mě dalších 10 korun. Enderman se nepočítá. Tati, tak teď se podrž. Teď jde celý pohřeb. Teď jde celý pohřeb. A sakra! Tak to bylo ode mě zase. Vše a čus!